Janufa je samozřejmě z operního hlediska tradičnějším kusem. Jsou tam ucelené ansámbly, jsou tam, ačkoliv ta opera plyne v jednom kuse, je to prokomponovaná opera, tak přece jenom se tam dají vyčlenit určitá uzavřená čísla. Oproti tomu věc Makropoulos je čirým dramatem. V tomto myslím, že Janáček dovedl naprosto k dokonalosti veškerou svoji teorii o tom, jak by teda hudební divadlo mělo vypadat. Já mám pocit, že všechny ty jeho náznaky, ke kterým se blížil v Janůfě, dovedl v Makropoulosu k dokonalosti. To znamená, že opravdu mluvené slovo je zhudebněno takovým způsobem, aby tomu slovu přineslo nějakou emocionální informaci. A nic víc tam vlastně není. Tam není žádná líbivá písnička, která by zastavovala děj. Tam veškerá hudba je i časově, i melodicky řešená tak, aby odpovídala emoci a tomu správnému načasování té repliky, kterou má ta postava v tu chvíli říct. To znamená, že opravdu tam, myslím, že lze si hrát prostě s mnohými detaily, protože tam skutečně není nic ponecháno náhodě, což je věc, kterou jsem vlastně začal objevovat až teprve, když jsem do toho studia začal pronikat. Bylo to dáno i tím, že vlastně jsme teď měli možnost uvést tuto operu vlastně poprvé v té kritické edici, to znamená, bylo možno se opřít o to, jak to tenkrát na té premiéře zaznělo, co Janáček opravil, co Janáček naopak neopravil. A najednou jsme stáli třeba před situací, že nějaká věta, která se běžně zpívá forte, najednou jsme zjistili, že tam Janáček napsal piano. A teď napsal tam piano, protože si to neuvědomil, že to byla chyba, nebo to byl záměr. A většinou jsme zjistili, že opravdu to nejspíš záměr byl, že on právě to, že nějaká replika, například když se Emilia Marty rozčílí a snaží se tlačí na advokáta Kolenatého, aby se vloupal do bytu šlechtice Pruse a ten jí řekne, že se tam nějak jinak dostat nemůže, tak hudba tam vygraduje a běžně se potom interpretuje ta její replika ve forte. Tak tu zásilku musíte jinak dostat. V partituře je napsané piano. A je to naprosto logický, protože po té velké dramatické kulminaci ona prostě velice prostě konstatuje, no tak tu zásuvku musíte jinak dostat. A to jsou prostě takovéhle detaily, o kterých jsem tady uvedl jeden příklad. Těmito detaily je ta opera prošpikovaná. To znamená, opravdu to jsou všechno velice promyšlené. Nevím, do jaké míry je tady Janáček. Do jaké míry je to Janáčkův nějaký kalkul a promyšlenost a do jaké míry je to jeho už jakoby instinktivní cítění dramatu, cítění divadla, že prostě opravdu docílil, tam vlastně není chyba, bych řekl, v této opeře. Je to opravdu pozoruhodné. Přiznám se, že mě osobně, ať už jako dirigenta nebo i jako skladatele, právě vždycky zajímal ten vztah hudby a dramatu, hudby a slova. A z tohoto hlediska je pro mě Janáček prostě, jako nevycházím z údivu. Čím víc pronikám do těch jeho partitur, tak tím víc jako si uvědomuji za prvé, jak se mu podařilo originálním a působivým způsobem skloubit hudbu a mluvené slovo do nějakého přesvědčivého tvaru. A zároveň, jakým způsobem ten člověk na začátku toho 20. století divadelně přemýšlel. Tím myslím, daleko předběhl svoji dobu. Projevilo se to často i v tom, že ty jeho partitury, které byly interpretovány jeho současníky a i třeba i tou další generací, tak jsou často plny poznámek, které Janáčka jakoby nějakým způsobem chtějí vylepšit. Vím, že i u některých mých profesorů se tak jako tradovalo, že Janáček byl skvělý hudebník, jako velký expresionista ve výrazu, ale že jakoby je potřeba mu pomoct po divadelní stránce, to znamená ty repliky dát tak, aby na sebe navazovali, aby nemluvili ty postavy přes sebe moc, počkat si a tak dále, vložit tam určitá retardanda věci. No ale mám pocit, že to jsou všechno věci, které jsou časové, které podléhají určité inscenační praxi třeba ještě běžné v Janáčkově době, ale v dnešní době se už Janáček, myslím, dá divadelně právě vyložit tak, jak to vlastně v té partituře zapsané je, se všemi těmi prudkými zvraty, poměry temp, které jsou často nějakým způsobem asymetrické nebo nejsou úplně zřetelné, bez nějakých připravovaných retardant, která se tak jako v té praxi provozovací často u Janáčka dělají. A z tohohle hlediska je pro mě prostě objevování Janáčka dobrodružstvím neustále.
Myslím, že to byl geniální a nenapodobitelný hudební skladatel, geniální nejen tou hudební řečí, ale právě citem pro divadlo. A takhle divadelně cítících skladatelů prostě bylo v dějinách velmi málo. A myslím si, že i řada skladatelů, kteří dneska patří mezi světově uznávané operní skladatele, tak prostě na tu Janáčkovu divadelně hudební imaginaci prostě ještě pořád nemají.